Čusík, chtěla bych vás informovat, že máme nový merch v Robloxu, je to Mikča, krásná. A máte ji v popisku videa, takže se na ní určitě mrkněte a užijte si videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítejte zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady po dlouhé době oby. Mám zase vytvořený od Petřika, který mi vlastně dělal už dvě obíčka, který jsem i točila, tak tady mám třetí. Ještě jsem to nehrála, ale už to vypadá hrozně. Nebo spíše hned ta první věc a myslím si, že to nedopadne dobře, viď Vendo? Já tady tancuju. Tancuješ, tak počkej, já to na tebe na... tak smůla. Ty jsi mě chtěla nevidíme vyfotit? Se holíčko, Vendy. Ne. Jinak děkuju moc, Petře. Určitě vám hodím do popisku link, kde vlastně si ho můžete zahrát a posoudit sami. A můžete napsat, když tak do komentářů, kolikrát jste umřeli, na rozdíl ode mě, která umře hned na poprvý. A nebo jak se vám líbí moje tance? Dobře. Jdem na to radši. Vendo, budem počítat tvoje smrti. Proč moje? A moje taky samozřejmě. Já kvůli tomu, že Simička na mě skočila, tak jsem umřel. Wow. Já takže to ne. Se nepočítá, protože sorry. Dobře. Já to dala. Uvidíme. Ups. Takže Venda smrt jedna. To první budeme teda počítat. Ale počkáme si na něj, až to hezky Ne! Smrt dvě. Ale no tak. Asi jsem normálně lepší v tom parkouru už. Maky, no. Já jenom do tebe rejpu. Prostě já nemám rád to ty... pitomí čtverce, to je... Voilà. No, vidíš, super. Jsem tady. Jo. To trošičku nám mizí před očima, Maky. Jo, já čekám, než... Ahoj. Ne! Ahoj, spadla jsi? Ne, já jsem tam nešla. Já jak si počkám. Jakže jsi nespadla? Já si počkám. Kdo si počká, ten se dočká. Sakra, já jsem ti chtěl stoupnout na ten první. O, dobrý. Abys to, víš co, abys... Tady budem trošku... kopčit, nebo jestli nám to ven tímhle projde. Červená. Dobře. Tak budem kopčit. Co teď? Kopčím. Jo, taky. No a teď Maky, to je pokus omyl. Má to... jako fakt? Nejde to, to je bochcávka a nejde to, nefunguje to. A jo, umřel jsi. Tak, chci modrou. Je správná? Ne. Jakže ne, díktej sem? Jak to na mě zkouší, ne? Tak jo, teďka děláš ty pokusního králíka. Červená. Kurňa! Prej ne. Co dál? Tak... zelená... zkus si teď, Maky. Cože, jak to se mi tady ukazuje, to není fér. Musíš mě kopírovat. Ale tak to není fér, tohle. Není, no, to je pravda, teďka se přiznávám, že jsem to fakt nebyla jako fér. Ale... Jedna umřel. Ale to je... já jsem neskočil. Jedna smrt! Jinak Maky, nechci nic říkat, ale ahoj. Hele, kde jsem? To se dá takhle okopčit, jo? Jo. A ne, to je trapný, ty mu nemáš hledat chyby. A jakože, chápu, že jako pravidl... Jakže nemám hledat chyby a ty to děláš taky? Já jenom kopčím. Jo, ty jenom kopčíš, jasně. Jinak lidi tohle to nedělejte, jo. Ne, to taky mizí? Nemizí, že ne? Ne. Dobrý. To nemizí. To tak jenom vypadalo. Ale jinak si myslím, že bych to přeskákala. Kéž by to mizelo. Sice asi až po dlouhé době, ale asi bych to dala. Jednou Ježíš, možná. Ježišmarja, to je nějaký daleko strašně. Ale to umírá i Savitar. I Adam. Jo, tak tady skončíme asi. Ne. Tady fakt všichni umírají. Tady asi zůstanu dlouho. Ano. Ty ses nedostala ani k nám? Ne, já jsem spadla na tom posledním. Hej, ale koukej. Můžeš mi říct, proč já jsem... proč to spavnula teda až jako tam vzadu? Nevím. Já to hraju poprvý, kámo. Tak já to mám vědět. Okej. Okay. Proč to blbne? Mě to ukazuje, že jsem na stage číslo 8, ale reálně mi to prostě portlo úplně někde jinde. No vidíš. A teď mi to přeskakovat nejde.
umřela jsem. Asi se taky spavnu někdy jde. Ne, spavnula jsem se dobře. Mně se to spavnuje furt stejně, já nevím proč. Myslím si, že kluci už... Jo, ještě nechytili rage. Ještě ne, jo. Ježišmarja. Tohle je opravdu těžké. Znova, jestli mi to zase potom portne někam pejnám, tak prošel jako... si vůbec ty... Co? Umřel jsi. Ano, ano, přesně tak. Dobrý, aspoň mi to spavnulo tady, jako, za to se já jsem osobně teda rád, jo? Na tohle být asi za chvíli nebudu mít nervy. Ne. Ne. Maki na to nebude mít nervíky. Ty zvuky, jak vždycky umřeš, to je... No co? Hrozný. Úplně normální zvuk, ne? Ne, to je hodně těžké tohle, já si myslím, že tohle... Au. Hej, jak... Ona dala skip! Tady nejde Maki dát skip. Já to dala, tak asi jo. Ale kurňa! Hej, ne, já jsem ho popostrčila! A jo? Mám to dal, jo. Ale no tak. Už tam byla skoro moje hlava. To se počítá. Dobře. Počkej. Já jsem se to ještě ani nedotkal. A už jsem umřel? Na mě. Už jsi umřel? Ne, už jsem tam skoro byla. Počkej, já jsem se teďko dotknul. Cože? O, já tam jsem. Taky! Tak to je obcávka. I kvůli tomu, že se tam dostala naše hlava. Jo, ale tak tohle se chcípnu. Ale to dobrý, easy. Dali jsme to, jo? Sice jsme tam trávili asi nejvíc času, ale dobrý. Jo, no. Dobrý, jsme tady. Máme to. Teď se musíme dostat nahoru, tam je konec, Maki, to je easy. No, vždyť jo. Běžím! Běžím! Poběž, Maki, poběž. A já tam budu dřív jak ty. Tak ne. Ne. Nevím, co dát nakonec, takže toto je ode mě vše. Ach jo. Donate, je to dobrovolné. Donate, tak já budám 10 robuxů, aby se neřeklo. Jasně. Taky jsme dali. My jsme štědrý. Oh. Adam dal 90 robuxů, boha. No vidíš, Péťo. Jinak, tyjo, tam to je fakt zákeřný a dali jsme to fakt jako asi úplně jako náhodou, ale úplně super. Jo. Mně se to líbí. Hej, uvidíme, jestli tyhle ty to dají. Je, rozseká se. Že má to má divný nohy, jak má jenom ty kosti. Kosti. Divný. Já tady hezky jsem cvičil zase. Zase si cvičil? Koukej, to je to tvoje. Hej, fakt, že jo, hustý. Tak já napíšeme, kluci, zatancujte. Kluci, zatancujte. 8 stage je těžká, ano. A já si udělám krásnou fotečku. Všichni říkám tancovat, teda kromě, že jo? Teda, mimo mě. Tady kromě. Krása. Sice tancujete každý něco jiného, hudba není a vypadá to divně. A kluci to nedali, ale nevadí, to vůbec nevadí. OK, takže tady to asi ukončíme. Úplně super obíčko, dávám to do popisku a snad dostanu opět zase nějaké nové. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže čus. Čus.